Dobré ráno. Chtěl bych dnes spolu s vámi se zamýšlet nad určitým postojem, přístupem k životu, nad něčím, co si dovoluji tvrdit, že provází lidský rod od jeho počátku a určitě pokud budou ještě další generace, tak všechny bude trápit stejná věc. A možná právě proto na ní můžeme v Bibli najít určitou odpověď. Na začátek taky začnu úplně stejným slovem jako příběh pro děti. Představte si. Ne ale, že máte narozeniny, tento příběh není pro děti, ale je opravdu pro dospělé a začíná dost drsně, tak se na to prosím připravte. Představte si, že žijeme v trošku jiném politickém režimu. Jdete v neděli do sboru, vystoupíte z tramvaje, tady na náměstí Republiky, a spolu s vámi jde asi dalších 10 bratrů a sester. A v té skupince pomalu přes to parkoviště pokračujete ke sboru. Jdete na bohoslužbu. Zrovna je to bohoslužba z večeří páně. Takže jdete o to pokorněji. Jdete vyznat své hříchy. Jdete se smířit s Bohem. Po cestě přemýšlíte jen o tom, jak Bůh je milostivý. A najednou tady z té vedlejší ulice se vynoří policejní dodávka, jsme v tom jiném režimu politickém, a z této dodávky na vaši skupinu začnou střílet. Všech 10 lidí je zabito. Další tramvají přijede další skupina věřících. Vystoupí, dozví se, co se stalo, a zcela zdrcení jdou do sboru. A ptají se, když sem přijdou, proč se to stalo. A neptají se jen mezi sebou. Opováží se i modlit a ptají se Ježíše. Na co byste se v té situaci ptali? Co by se honilo vaší myslí? Jaké otázky byste si kladli? Pomůžu vám. Například, jak se to mohlo stát, jakou to má příčinu, proč zrovna oni. Někdo by se možná odvážil říct, že je to nespravedlivé. Nebo dokonce, proč to na ně Pán Bůh dopustil. Skončím s tímto příběhem a teď malý test. Ten příběh není vymyšlený. Ten příběh je popsaný v Bibli, jenom jsem ho trošku transponoval do dnešní doby. Napadá někoho z vás, kde přesně tento příběh, to jádro z 90% najdeme? Kubovi jsem trošku napověděl, ve které části, takže nemusí. Myslím si, že tohoto verše si moc lidí nevšímá, přestože je v evangeliích. Stejně tak jako ten minulý, o kterém jsem kázal a který dost lidí si nevšímá. Testoval jsem několik farářů různých církví a říkali, že takový verš v Bibli není. Takže kde máme takovýto verš? Pokud chcete se mnou sledovat text, tak si najděte Lukáše 13. kapitolu. Je v evangeliu podle Lukáše, taky očekávám, že jste předpokládali starý zákon. Je u Lukáše ve 13. kapitole a budu číst od prvního verše. A vše je v tom prvním verši, který je napsaný poněkud zastřeně, takže si ho musíme přečíst dvakrát a trošku rozklíčovat. Takže Lukáš 13 od prvního verše. Právě tehdy k němu, myšleno k Ježíši, přišli někteří se zprávou o Galilejcích, jejichž krev smísil Pilát s krví jejich obětí. Jak jsem říkal, je to složitěji formulovaná věta, poněkud jinotajně, tak ještě jednou, abyste si potvrdili, že skutečně ten verš odpovídá tomu příběhu, který jsem říkal na začátku. Právě tehdy k němu přišli někteří se zprávou o Galilejcích, jejichž krev smísil Pilát s krví jejich obětí.
Tedy toto se stalo. Někteří lidé nedokážou pochopit, nedokáží si to srovnat a tak přijdou za Ježíšem s touto zprávou. A čekají, jak se k tomu Ježíš vyjádří, jak jim to vysvětlí, jak jim to zdůvodní. Stejně jako my jsme se ptali a jak vidíme, je to úplně totožná situace. Galilejští jdou na bohoslužbu, vedou své oběti a najednou Pilát dá rozkaz a všichni jsou zabiti. Co jim na to Ježíš řekne? Jak na ty otázky, které mají ti lidé, kteří přišli za Ježíšem a které bychom měli my, kdybychom přišli po té naší zkušenosti do sboru, jak na ně Ježíš reaguje? Přečteme si 2. a 3. verš. On jim na to řekl, myslíte, že tito Galilejci byli větší hříšníci než ti ostatní, že to museli vytrpět? Ne, pravím vám. Ale nebudete-li činit pokání, všichni podobně zahynete. Je to odpověď na vaši otázku? Je to srozumitelná odpověď na ty vaše otázky, které si přirozeně kladete? Začnu trošku odinut. Ježíš tu dává na misky vah časný a věčný život. Co všechno jsme schopni udělat za zachování našeho časného života? Medicína se snaží léčit především tělo. Vynakládají se obrovské prostředky na výzkum, na léčbu našich těl. Paradoxem dnešní doby je, že nejpodfinancovanějším medicínským oborem je psychiatrie. Toto všechno se však týká časného pozemského života. Lidé si uvědomují, že medicína není všemocná a tak stále touží po zázraku, po uzdravení, i v případech, kdy je prognóza velmi špatná. A tak ze zoufalství se obrací k léčitelům a šamanům, kterým jsou schopni zaplatit 10 000 i 100 000 za nějaký pocit naděje. Malá odbočka. Pokud jste teď v minulých týdnech dvou viděli dokument České televize, který se jmenoval Obchod se zdravím, tak víte, o čem mluvím. Pokud jste ho neviděli, tak se na to určitě podívejte. Jenom chci upozornit, že ten dokument ukázal jenom takovou malinkou špičku ledovce, ale takovýchhle lidí jsou po České republice tisíce, kteří se živí podobným způsobem a vlastně parazitují na zoufalosti lidí. Někteří lidé jdou ale dnes ještě dál a odmítají lékařskou péči programově a dobrovolně volí jakoukoliv alternativní cestu, šamanskou nebo okultní, protože jim chybí uspokojení jejich potřeby náboženskosti. A tak v tom vidí nějakou vyšší duchovní cestu. Tedy když to zhrnu, pro zachování časného života jsme my jako lidé ochotní obětovat opravdu hodně. Někdy i všechno. A často žel i zdravý rozum. A právě na zdravý rozum se Ježíš odvolává v předchozí kapitole. A ten kontext je důležitý, protože, jak jsme četli, ta 13. kapitola začíná slovy právě tehdy. To znamená, ve 12. kapitole Ježíš se baví s lidmi, že by měli mít rozum, měli by být schopni posoudit, rozsoudit věci. A potom jim vypráví, potom za ním přicházejí ti Galilejci a Ježíš pokračuje. Co tedy Ježíš očekává nebo vytýká lidem v předchozí kapitole? Přečteme si jenom jeden verš, Lukáš 12:57. Proč nejste sto sami od sebe posoudit, co je správné? My se o to ale snažíme. Všichni hledáme důvody, zdůvodnění, chceme poznat, jak věci fungují, chceme rozklíčovat souvislosti, chceme vědět, jak se věci mají, chceme vědět, co je za oponou, chceme odhalit návaznosti, příčiny a důsledky všech jevů okolo nás. Děláme to proto, abychom měli věci pod kontrolu, abychom získali nějaký pocit jistoty. A nedaří se nám to. Proto jsme zranitelní a náchylní uvěřit kde čemu, jen abychom nežili v té nesnesitelné nejistotě. Právě takové spojitosti, příčiny a důsledky,
tedy kauzalitu, vztah mezi věcmi, hledali i ti, kteří přišli za Ježíšem se zprávou o Galilejcích, jejichž krev smísil Pilát s krví jejich obětí. Tedy znovu, Galilejci šli do chrámu, šli obětovat. Vystoupili z tramvaje, v pokoře vedli obětní zvířátka, přemýšleli nad tím, jak je Bůh milostivý, že obětí zvířete sejme jejich hříchy a oni budou moci opět díky jejich zástupné oběti žít. A v tom přijede dodávka s římskými policisty a velitel Pilát dá pokyn k jejich zavraždění. Je přirozené, že ti, co oznamují Ježíši tuto zprávu, čekají na jeho vysvětlení, objasnění příčiny. Mají stejné otázky jako my. Proč se to stalo? Proč zrovna oni? Vždyť šli do chrámu, proč je Bůh neochránil? A co jim na to Ježíš řekne? Odpoví jim na ty otázky. Uvidíme, že jim dvakrát řekne úplně to stejné. Takže znovu čtu Lukáš 13:23. On jim na to řekl, myslíte, že tito Galilejci byli větší hříšníci než ti ostatní? Že to museli vytrpět? Ne, pravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni podobně zahynete. Možná, že by šla udělat celá série kázání na téma Ježíšovi neodpovědi. Nebo vás uspokojuje jeho odpověď? Často si klademe podobné otázky ve chvílích, které nejsou tak drastické. Jsou to všední události našeho života, ale nerozumíme jim. Natož, když přijde do života nějaká fatální záležitost. Co jim tedy vlastně řekl? Všimněte si, že Ježíš vůbec neřeší podstatu toho, co se stalo. Proč zahynuli? Neřeší žádné příčiny. Neřeší zlovolnost římské moci. Neřeší ani boží nečinnost té situaci. Že se nezastal, že neochránil. K tomu se vůbec nevyjadřuje. Řeší něco úplně jiného. Řeší jako už tolikrát to, že si kladou zcela nepodstatné otázky, že se zabývají podružnostmi, že zkrátka nepřikládají význam tomu, co je opravdu důležité, že mají falešnou představu o tom, co je podstatné. Odpovídá tedy ne na jejich vyřčené či nevyřčené otázky, ale odpovídá na to, co opravdu potřebují slyšet. Možná je to často i náš problém. Zdá se nám, že Bůh neodpovídá na naše otázky, protože na ně opravdu neodpovídá. Proč? Protože odpovídá na naše otázky, ale na to, co opravdu potřebujeme slyšet. Ale my v tom okamžiku nedokážeme vnímat, nedokážeme zaslechnout. Protože jsme zahlušeni našimi stížnostmi na to, že od něj neslyšíme to, co chceme slyšet. Nebo v lepším případě boží odpověď na moji otázku. Tedy ještě jednou, Ježíš tu neodpovídá na jejich otázky, ale odpovídá na to, co opravdu potřebují slyšet. Pokud si můžu tedy dovolit interpretovat nebo přeložit do jiných slov to, co chce Ježíš říct, tak říká, nehledejte příčiny v tom, že ti usmrcení asi musí být hodně hříšní, že to s nimi takhle dopadlo. Nechovejte se jako Jobovi přátelé. To není vaše starost. Starost si dělejte o vaši duši, o váš život a to o věčný život. A aby je opravdu vyvedl z jejich myšlenkových schémat, ve kterých byli vychovaní, ve kterých byli utvrzovaní společenstvím, ve kterém se pohybovali, tak jim chce narušit právě tu snahu hledat přímou souvislost s nějakým hříchem, kterého se podle tehdejších představ museli dopustit. A v tom bourání jejich falešných představ pokračuje dalším reálným příkladem ze života, o kterém tehdy určitě všichni slyšeli. Takže následují další dva verše, další příběh,
kterými Ježíš chce vlastně celou tu situaci, celé to vysvětlování někam posunout. Takže Lukáš 13, 4-5, Ježíš říká, nebo myslíte, že těch 18, na které padla věž v Siloé a zabila je, byli větší viníci než ostatní obyvatelé Jeruzaléma? Ne, pravím vám, ale nebudete-li činit pokání, všichni právě tak zahynete. Řekne další příklad. Tentokrát je příčina ještě nevyzpytatelnější. Předtím to byli římští vojáci, tedy zjevně nepřátelská moc, tedy co jiného mohli od Římanů čekat. Ale tady spadla věž. Je to obyčejné neštěstí. Je to náhodná synchronicita. Laicky tomu říkáme, hold byl ve špatný okamžik na špatném místě. Chci jim říct, a co řeknete na toto? Nemusíte ve všem hledat příčinu. Nemá všechno přímou souvislost. Ano, možná vyšetřovací komise expertů později zjistí chybu ve výpočtu projektanta při stavbě věže, nebo zjistí, že stavební firma ošidila materiál a dali tam málo cementu, nebo že věž byla prostě stará a byla ve špatném technickém stavu. Ale nedohledáte, nikdy nedohledáte souvislost s tím, proč pod věží bylo právě těchto konkrétních 18 lidí. Žádnou příčinu to totiž mít nemusí. A proto nezabývejte se tím, na co není odpověď. Nezabývejte se tím, na co Ježíš neodpovídá. Zabývejte se svým postojem k Bohu. Tedy zopakuje jim stejnou větu, jako v té první situaci s Galilejci. Nebudete-li činit pokání, všichni právě tak zahynete. Podle přesvědčení tehdejších věřících, podle jejich víry, totiž došlo k tomu, že všichni ti pozůstalí po těch neštěstích se uklidnili. Protože věž spadla na ty druhé, na ty hříšnější. Protože Pilátovo komando zmasakrovalo ty druhé, ne nás. Proto oni museli být hříšnější než my. Takže my jsme v pohodě. A Ježíš věděl, že takto uvažují. Byla to tehdejší lidová teologie. A nevím, jak daleko jsme od ní dnes. A proto má Ježíš jediný cíl. Vyvést je z tohoto falešného přesvědčení, z této falešné teologie a dává jim jasný vzkaz. Myslíte si, jak jsme četli, že byli větší hříšníci než ostatní v prvním případě a větší viníci než ostatní obyvatele Jeruzaléma ve druhém případě. Tedy jinými slovy, pokud si myslíte, že tak dopadli proto, že byli větší hříšníci než jste vy, tak jste na omylu. Vy dopadnete úplně stejně, jak jsme opět četli, jako všichni podobně zahynete v prvním případě Galilejců, nebo právě tak zahynete ve druhém případě věže v Siloé. Ale cesta, jak takto nedopadnout, tedy nezahynout, je v obou případech stejná. Činit pokání. Ale pozor, ani tato odpověď, činíte pokání, není odpovědí na jejich otázku. Vždyť Galilejci byli zbožní, šli do chrámu obětovat, smířit se s Bohem a přesto zahynuli. Ale právě tímto Ježíš dává do kontrastu právě to, co jsme si řekli. Jakou hodnotu dáváme životu na tomto světě a jakou hodnotu dáváme věčnému životu. Co tou odpovědí chce tedy Ježíš říct? Co si máme uvědomit? Chce jim říct, obraťte svou pozornost od sebespokojenosti, od samospravedlnosti k opravdovému pokání. Od své pýchy, že jste lepší křesťané než ostatní, od nepodstatných otázek, kterými chcete bez tak jen ospravedlnit sami sebe. K tomu, abyste si uvědomili, že vy nejste pány svého života. Že nedokážete ovlivnit všechny situace ve svém životě, natož ty situace v okolí. Že nedokážete získat kontrolu nad vším,
co se ve vašem životě děje, co do něho přijde. Že tato snaha je jen berlička, kterou si chcete získat subjektivní pocit jistoty, který je ale falešný právě proto, že je subjektivní. A obraťte svou pozornost Bohu a uznejte, že on je dárcem života. Že vy sami se spasit nemůžete. Že on je spasitelem. Nevkládejte naděje v sebe, ale v něho. A co chce říct Ježíš po 2000 letech těmito dvěma událostmi právě nám? Obávám se, že asi to stejné. Ježíš by nám řekl, děláte stále stejné chyby. Vaše lidství, vaše zaměřenost na pozemský život vás stahuje k úvahám, které jsou jen lidovou teologií. Ale já vám nabízím víc. Nestrácejte čas a nervy zbytečnými spekulacemi nad otázkami, na které vám schválně neodpovídám, protože by vás to odvádělo od podstaty věci. Pozemský život chápete jako velkou hodnotu a jste ochotni udělat pro jeho zachování opravdu hodně. Zaměřte se ale na věčný život a pro ten musíte udělat pouze jediné. Čiňte pokání. Na cestu pokání pro doplnění a závěrečné povzbuzení na tuto cestu bych chtěl přečíst tři verše. Matouš 10:28. A nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo, ale duši zabít nemohou. Bojte se toho, který může i duši, i tělo zahubit v pekle. Verš, který jsme četli už na začátku, Ezechiel 18:32. Vždyť já si nelibuji ve smrti toho, kdo umírá, je výrok Hospodinův. Obraťte se tedy a budete žít. A Židům 9:12. Ježíš Kristus nevešel do svatyně z krví kozlu a telat, ale jednou provždy dal svou krev a tak nám získal věčné vykoupení. Děkujeme za to. Amen.